Tamhle není. Tak bude vzadu. No tak naskoč. Takže jsem zpátky, radši jsem to pozastavil, chvíli musím počkat, až se to srovná. Nevím, co tím mají. Co s tím mají, nebo tak. Jednou koukám, že to tady prostě vrátil zpět. Tak jo. Nebojte se, o nic jste nepřišli. Si dám na chvíli kliky, protože... Aha, já mám skerna, já jsem si toho nevšiml. Tak srovnej se. Kdyby náhodou, tak by to tak hodně, že se to třeba ještě hodně nelaguje, nebo něco takového. Že teďka padá frame drop. Oh. No, 44. Já mu tam chtěl hodit bombu. Co to je? My jsme Jedi, ne přece. Jsi přehnal, kámo.
On mi utek. A měl totálně přebito. Čekaj, kam by mohl jít nahoru, že jo? Ale dolů. Nebude daleko. Všechno v pořádku, vážení? Devatenáct, leze to pomalu dolů. Tady není. Jo, tamhle jsem to měl vybrat. Počkej, dostal, já jsem se obával, že nedostane zbraní. Ale jak vidmo, tak to docela ujde. Je těžký se teda prostřílet tím pancířem. Doufám, že stream nebude zase rozseknutý na dvakrát. Tak pojď, já potřebuju. Čučučuču. Puťa, puťa, puťa. Potřebujeme vajíčka. Na omeletku. Epaxy. A tak já okolo něj běžel? Ne, dobře, já to vycucnu, ať se mi to tady neplete. Aha, nemůžu, mám full, dobrý. Já bych si tipnul, že budeš někde zavrtanej tady, jasně. Nemám tě. Mě nedostaneš. Budeš dělat tornádo? Tady máš na přivítanou. To je. To nedám teďka. Mě se mele. Vážení. Je blbě, viď? Jo, až se točit na kolo točit. A proto se já netočím na kolo točit, když se ti oči prostě otočí. Škoda. Málem to vyšlo. Zár, vítej zpátky. Přerušilo se to, že jo? Tak je stream na dvakrát, tak jo.
Adios, amigos. Monstralos. Jo, toto je apartment, blablabla. Jo, je to můj favorit, no. 22 teraorbů. No. Kolikrát jsem už na něj slej, během, ty ještě 6krát, jo. Já bych potřeboval dostat ještě ty šokovky, abych měl silnější zbraň. Tuka gule. No to bylo káčkem. Ne. Ne. Jelej. Chci tenhle znak. Silent Shadow charakter. Nač tebe by se hodilo víc odběratelů. Já vím, spíš víc aktivních taky, víš? Nejseš první. Proč bych to nepřečet? Já to budu dělat, dejme tomu později, pokud tady bude třeba víc lidí a budou chodit, jako což se snaží, už to trochu na chvilku stouplo. Tak si pozastavím stream a sjedu to, že jo? Už bych to nepřečet. Welcome. Počkat, palice možná bude mít vylepšení, ale to pochybuju. Já potřebuji udělat i tam ty... Nevadí, že jsem to napsal. Nevadí, že jsi to napsal. Je v pořádku. Nic prostýho, ani content, ani narážky, nebo tak, jakože dalšího. Je v naprostém pořádku. Takže. No já potřebuji s tou palicej, abych měl navýšení zdraví. Prčit. Nějakoukoliv palici musím mít, takže tohle má 300. Důř Robin, doufám, že tady budeš až do konce. Ukaď to, znáš to, nebudu to vysvětlovat. A já tě tady vítám. Doufám, že se ti tady bude páčit. Mám pěkný skin, já vím. Mně se líbí, když se podívám na skiny. Ono se to dá přebarvit, ale teďka vám vlastně můžu vysvětlit. Počkej. Jo, tady. Když dám Die of Transmog, tak tady si můžete vybrat barvu. Já jsem si teda zakoupil nějakou už. To mi to dalo Twilight a Vice. A pak ještě Altitude. Jinak v Batpassu mám tyhle dvě základní. Takže asi tak. No. Můžu mít šátek. Tady to musím poupravit. Tady je vlastně potřebuji zelenou. Proč má tady zelenou nemám otevřenou. Když byste chtěli nějaký jinší barvy. Tohle zatím není dostupný, nejsem hrdina. Já mám základní Battle Pass, tady se to dělí. 350, jo? Aby se mi to otevřelo. Ale nebojte, časem budu mít tak hezký barevně skiny, že z toho i šváby budou odlejzat. Tak. Já jsem říkal, že si vezmu palici, palici mám. Podívám, jestli tady nemůžu něco vyměnit. Budeš někdy hrát Fortnite? Ne, Robine, já ti to řeknu asi takhle. Fortnite hraju jenom, že chci. Nikoho nenutím, aby se na to třeba chodil dívat. A hlavně, když si přijdete zahrát, tak se máte u toho bavit. O tom to já dělám. Vlastně takhle to je. Jinak Fortnite streamy jsou. Zkus vyhledat na YouTube, než to vypnu. Určitě to něco najde. Takže nechám si tohle. Shell Shock Resistance. Bych potřeboval další perky, třeba Vigora. Budu dávat 200% a tady budu dávat, no tak. Tady budu dávat na 500 250. Můžu zastavit ho přímo, dostanu zdraví.
Ze začátku dostávat jenom 50 zdraví, nelítají z něj kuličky, po updateu vlastně začaly z něj lítat kuličky, protože komunita si stěžovala na to, že to není vidět. Battlefield BTčko 5 bude, ale dneska ne, dneska to asi nestihnu. Jenom fakt upozorňuji na to, že nevím, jak to bude s tím. Co to bude dělat po updateu, nepouštěl jsem to. Takže nevím. No. Vigora si musím upgradenout. OK. Jsem rád. 30. Takovej. No, tady asi nic. Je Stalker, to bych musel jít ještě na Stalkera. Ale je docela pěkná maska, jako. Trochu psycho, ale pěkná. Bude mi to dávat minus 20% staminy, mě to bude o to míň mě to bude ubírat, abych se nepřeřekl. Takže Umbrella Resistance Blade. A Blaze Resistance. Dobrá. Já jdu rychle toho Skerna patrole. Doufám, že mi ho to dá. Teďka, když ho půjdu... Počkat, já jsem někde jinde. Do patrolu. Když ho půjdu, tak bude vosa, že jo? Wow. Sedíte se? Napište jedničku, jestli mi věříte, že bude vosa. já to radši dávat soukromně nebudu teďka. I když bych mohl, že? Nedostanu odměnu, další odměna je 10 orbů. Ten update dlouho trvá. No, měl přes 3,5 giga, co jsem dneska stahoval. To je hrozný, jo. 46 minut. Jo, abys to měl hotový, OK. Takže mám to dát private, nebo to nemám dát private? Je to ten 3 až 6. Jako nebojím se. Nepotřebuji taky neutrální orby. Nebo víte co? Ten tyky 2 špalíky. Může tam být sova. Ale dostanu neutrální orby. Ty já potřebuju taky. A nebo ne. Ať padne co chce. Takže, pak to je. Tak. Staňte se ikonou. Eclipse Cross může být váš už dnes. Skladové vozy v Autopalace Brno. Musím vydělat nějaký drobný váž. Už to nešlo. Tak to jo. 10%. Tak to pojedeš dolů, tak to si nechám palici. Já zatím nemám již nic šokového vyrobeného, dá se říci. Postupně musíte vyrobit úplně všechny zbraně, všechno brnění. Čím toho máte víc, tak tím více splníte ty challenge a tím víc vás to boostuje. Tak. Skerne, ty budeš zase na stejném místě. Ještě musím něco upravit do prčic. Kdyby vás to tam otravovalo, tak mě napište, já to pak vypnu. Ale když to budu mít 7 dní v týdnu zobrazený. Dal si někdy Assassin's Creed? Odyssey? Odyssey... Čiče možná jo, možná ne. Nejsem si jistý. Ale mám Unity, co bylo zadarmo kvůli ty katedrále, pak mám Black Flag a ještě jednoho, a teďka nevím, co to je. Odyssey jsem vlastně ne, to jsem nehrál.
je ten novej, že jo? V tom Egyptě. Nějaký mokro ještě. Ne? Nebo je to s tou Libercity, nebo jak to bylo s holkou. Ale to se moc neuchytilo, protože to byl port z konzole. Nebo Liberion. Je potřeba sbírat pořád kitky, abyste toho měli hodně. Egyptě Origin, aha. To mě nenapadlo. Odyssey. Nevím. To je originál. Teďka by mohl být dole, co? Bych ho mohl rozprášit najednou. Může vám, to se vám zapomněl sdělit. Pokud se vám ho dokáže pořádně stunovat a sundávat a dáte ho do určitých minut na Grétě. Grécku. Tak nemusí se vám ani zahrabat, jo? Tak co, seš tady, kámo? Mám takový čuch. Jo! Maser má čuch. Někdy. Většinou. Málo kdy. Ale takových 50/60. Ne! Koprčic. Z toho utek. Staré kontinenty je to celý svět. Nehrál jsem to. A teďka dává zrovna to, co já nechci. Touhle palicej to bude trošku těžší, jo? Protože to je... On je trochu imunní kamena, kterou pak máte. Ale nevadí. Nejseš ježek, kámo. Ochu, brzdíš mě. Třebu orby. Zase mě chytil. A já jsem se netrefil do toho největšího štítu. To víš, že ho dám. To je nějaká špětka. Ale může taky hodně potrápit, jste viděli, že jo? Jo, já tam mám zrovna něco, co nechci. Další stun. No pojď. No. No, daný blbě na healing, tyjo. Tak, chudák je bez štítu. Battle Royale jsem párkrát hrál v BTčku, v Battlefieldu. Ten Firestorm, že jo. Ale není to... Pro mě to asi... Nevím. Já nebudu to posuzovat, hrál jsem to asi 10. Je dobrý ho mlátit, ať možno tak do toho. Jako není to špatný,
Ale to lootění nebo vybírání zbraní. Nevím, no. Ty budeš dupat, jo? Tak, teďka si z něj jdou healy. A on mě kopnul, tohle je změna, jo? To jsem vám říkal už včera. Ani to neskoušej, kámo. Víš, kde je nejlepší město? Uprostřed? Nevím, já už si nějak nevybavuju ty města tam. Ještě druhou stranu potřebuju. Nebo do hlavy ho udeřit, super. Pojď! Už zdrhá. Mám zdrhá, že jsme si nepokecali. OK, tak na ten směr. Jak vidíte, tady nemám perk na to, aby mě neubíhala stamina, ale není daleko. Což je takový vodítko, co můžete použít. Je tady nahoře. Jo. Největší věže, jo. Pojď, já ho chci nahitovat. Aj, karamba. Je blbě, budeš vracet, nejezdí autobusem, pojď. Ochu. Oni! Ostrý padají, ale já za to nemůžu. Sorry, já jsem tady něco řešil si na stole.
Takhle nejslabší místo je tam, kde je zraněný, že jo? Tyhle kope. Do řepy. Pěkně do řepky. A je to. Poslední damage, tak. Už to nestáhne. You happy, me happy. Stone. Tak, co chcete teďka? Vážení. Čokovýho. Vy jste si tak přáli. Fortnite, je tam psaný Fortnite, Michale. Yes? What is it? Zde je otazník, já bych mohl něco vykraftit, ale nemůžu. To se to nějak nenačítá, nebo co? Že to je nic moc, no. Co ano. Je tam psaný Fortnite, jo. Zdrž Krištofe, vítej. Díky moc. Děkuju každý. Welcome, welcome. Keep your guard. Počkej, počítání mi utíká. 6 plus 6. Stoj. Že? Rovná se počítač. Takže tady asi nic nebude na vylepšení. Ne, to bych musel dosáhnout dalšího levelu. Což není problém, to se dá. Mě asi to pletu pořád. Bčko, ne. Bčko, no to je jedno. Takže mastery, palice. No ale on tam má počítač, víš? Vidíš, že umíš počítat. Super. Tak, palice mám na 11, další odměna na 12 se mě to jádro dostanu. A na 31 dostanu 61 HPek. Díky moc za každý paleček zdořený.
Elves can do nothing. Zemko, what are you doing? You ruined it. Vážení, já nevedu žádný zub, jo? Kdyby vás to náhodou nezajímalo. Ani drůbeží, ani slepičí, ani žížalí, ani velbloudí, ani trpasličí. Nic takového. Ani papagájové. OK, co to tady máme vlastně? Na co se mě ještě chcete zeptat? Klidně vám odpovím. A nebo napíšu. Ale někdo se po mně opičí, no tak to bude asi tady jedna opička. Ježíš, sova. Jdeme do ní, ukáže mi. Dostane pěkný šoky. No tahle rozhodně velikonoční nebude, tak bude spíš z nějakého Tuzexu, kde je zavřeli a už ten krám nechali zavřenej. Takže to je naštvaný tento nonc, jak se tomu říká, plišák. Ale probudil se, znáte to přece, ne? Takže asi takhle, nebo zkuste vymyslet něco lepšího a já na to budu reagovat. Škoda. Jo, pozerám. Ale málo.
Protože radši bembeřicu na stromě. Nebo čirůvky v lese. Já nevím teďka, jak se to jmenuje. Ale my... To se nepletu. A tak 13 ho jsem viděl taky, no. No jak to, že vás sejme? Romy, blesky, třesky, plesky, pojď. Znáš všechno nejhorší, jo? A znáš horor všechno nejlepší? To je parodie, nebo jako hororová parodie, ale hodně starý. Nás na bombu. Taxi masakr. Prosím vás, to někde v taxiku, ne? Na skále sedí taxik a urva masakr, když dopadne na asfalt, jo? To zná každej. Tak, pěkně ode mě pochytala holka. S motorovkou a pilou. Neznám, čeče. To bude asi něco s motorkama. Necharguj. Ještě chvilku vydrž. No tak, opice. Jo, a víte, jak přistává sova? Největší horor na světě je, když vás se jme sova. To bych mohl začít znova, pak se naštve a bude z toho Silent Hill mutovaný v kobercích. Pojď sem, kam zdrháš? No parking, sova. Vyhrazeno přímo pro sovy. Seš! To je opice, já vím, ale to je... Krokodil, to neznám. A víte proč? Už drhá. Teďka to mám úplně totálně nabitý a ona zdrhne. Jo, já taky krokodýla neznám, nikdy jsem ho neviděl. Jo, vlastně jednou jo, v zoo, ve Dvoře Královým. Mi ujela noha, tak mi po mně vyskočil. A to mě bylo asi tak 8, 9. Možná 10. Jsem se ztratil zoo. Trošku. Lepší dát damage za 4, než za 0. I když 0 je nekonečná. Tornádo, ty potvoro, jo. Tady máš dortík. Já dortíky rád. Hlavně ve slevách. Ne, nekupovat. My chodí do Číny na jídlo. Děkujem. Přesně tak. Pěkná vazba. To si podělala, holka, počkej, teďka tě projedu. Se ztratil v krámě mezi hranolkama, to se stává. Já jsem se ztratil mezi moukou. Jednou se roztrh pytel. A prostě jsem byl celý bílej. Na mě volali a nemohli mě najít. A připadlo jim divný, jakože
Tam pořád něco jak odfukuje a kašle. Škoda, ale dostala za 290 a 300, 230. Počkej, nezdrhej, holka. Jak už nemůže, no jo, pojď. Honem. Tak, takže už to asi opravili, nemusíte to sbírat. Ale některý musíte sebrat. Protože jsou speciální. Takže vážení, já už mám full. Teďka to bude trošku jiný. Už nemám co sbírat. Teda kromě všeho možného, že? Když se podívám na ty tagy, nebo tady ten emblem. Silent Shadow, charakter, Tile, Stalker, Darkness. To bude buď nějaký charakter, nebo něco. Ale najdu to v charakteru. Což bylo káčko. Dobrá, díky. Zahraj si a řekni mi, jak to dopadlo. Jestli vyhráli ty červený nebo zelený. Pokud vstřelěj gol. Zahraju si na PC za 19-20 tisíc Apex. Jo, zahraješ. I kdyby bylo za 6 tisíc, no 7. Tak se dá zahrát, ale musel bys mít grafiku třeba z bazaru, 2 gigovku. Všecko se dá. Tak, tohle nechci. Emoji. Jo, tady máme customate. Tak jen tak pro srandu, pojď sem, kde pak máme vousy. Vousy tady. Ne, tady to není. Peeling. Masky. Tady to nejde zrovna. OK. Nic neupravil. Emoji. A pak máme ten novej. A tady, pozor. Tohle je nový. OK. Aha. Velmi PC, ale asi ještě malý. Seš mi ještě malý. Hele, to se naučíš. Hlavně nikdy nic neházej do koše, všechno se musí odinstalovat, co se nainstaluje. To znamená, co má nějaký program a dáš instalovat, tak to musíš odinstalovat. To se naučíš. Některé návody nebo tak. Klidně ti s tím můžu pomoci takhle třeba na tom, nebo i mini návody mám na kanále. Není žádný problém, takže já to dám místo tohodle. Ale musím najít, kde to je. Chtěl tohodle psa. Já si ho stejně pořídím. Far Cry bude chodit se mnou občas. Tam ty. A jste na pusu. Takže kde já jsem byl? Tiles, tam jsem byl. Single a banners.
Ale tohle mám nový. Jo, můžu vystřelit přímo. Na banner. Tak. Změna. Jinak tady nic dalšího není. Tohle mám loknutý, to je co? Já jenom, že se to opadá. Padají věcičky. Takže. Teďka mě čeká nelehký úkol. Máš dobrý počítač? Hello, Slayer. Protect yourself. Don't wreck yourself. Ano, taky dobrý, ale není full. A s mým platem je těžký na to škudlit, protože když něco přijde, já to musím zaplatit. Ale prosím vás o to. Jednou se k němu dohrabu, k tomu procesoru. A já budu mít asi trochu dobrý. Ne, za těch 20 000 takhle, teďka už to nesmíš takhle brát. Budeš mít sestavený počítač, který je na nový sestavě, nový řadě. Já vím, že to zatím nechápeš, ale pochopíš. Hlavně se o to musíš starat. Na plochách a neinstalovat věčně něco, jenom prostě pár her, abys tam měl. Hlavně se na tom učit. Jo? Dělat plnit si mezi tím povinnosti, chodit ven a tak dále, tak dále. Počítač ti nenastaví, to kecám. Ale pak. Ježíš, to je z toho. No. Z patroly, ach bože. Tyhle 20, abych to mohl upgradenout, to už bude pak nářez. Nenahradí ti to svět, prostě. Takže tady nic, vážení. Já jsem chtěl říct, že mě čeká nelehký úkol, což mě čeká. Já musím mít tady tu patrolu. Omnistami dostanu... Ne, to můžu pozbírat, pardon. A já ho mám za úkol, že jo. Ne? Tak jo. Jsem zvědavý, co tam padne. Nechám si pistolem. Sice nebudu dostávat... Oni nebudou dostávat takový damage, ale to nevá. No. My jsme si to upravili, že? Která barva to je? Toho říšku. To je tady. Uj, to nechci. Nemám chvilku čas. Takže. Mám rád modrou, dám si to do modrý. Ale si můžete rozlišit vlastně. Není tady něco většího ještě, prosím? Nemám nic. Třeba na ohnivýho a tak dále. Své brnění. Vážení, můžete mi celkově říct si zhruba, jak dlouho streamuju? Jak dlouho běží stream? Započítáš to na proto. Jsem se lekl. 380 a je tam Valamir. Dobrá, no. Když já na Valamíra nic nemám zatím. To taky potřebuji vyrobit. Mám tady Valamíra. Šokovej. To si vezmeme teda tohle. Tak. Máme 370. Nevadí. 36 minut na tomhle, ale na tomto to bylo asi taky 20, takže asi zhruba 50. Protože se to nějak rozseklo, nevím, co s tím pořád YouTube má, a jinak díky. Ready guys, ready. Jdeme to rozfašírkovat, jasný. A ne, že nezvedáte.
Valamír skáče, ale když z něj dostanu to, co potřebuju, což je těžký, nafarmit se na něm je těžký. Aby bylo hodně lootu. No, já jsem si měl vzít jiný brnění. To budu dostávat. Občas je těžší ho najít, no. Vyhni. Kde pak je, co? Když se zakutálím, pustím 2 ledové bomby. To je taky další, proto jsem si to tam dal, ten prismik. Nebo tak nějak se to jmenuje. Hoši, my jsme ve 3 nebo co? Já toho 4. nemůžu najít. Nikde nikdo. Všichni hanček, kytičky. Jsi tu? Super. Tak co, vyhráli červení nebo modří? Nikdo ho nemůže najít. Aha, tak už ho našli. Ne, CC Cleaner ne, ten tam nedávej, to ti nedoporučuju. Píše se to, co bys tam měl mít i obit. Na odinstalování programu. A jinak na údržbu počítače Advanced, iObit, Advanced, Charts, píše se to cáre. Takže asi takhle. Tak budeš mít počítač pořád budeš mít ready. Tak střílej. Lepší, já budu dávat radši za 4. Teďka se portneš na mě, ne? Utek. Ach jo. Jo, když tohle seberete se imunní, máte třeba zdraví, ty užely. Což je super. Měl jsem si dát větší dostřel. CC Cleaner se tváří jako, že něco čistí a dokáže odinstalovat, ale opak je pravdou, dřív fungoval. Jo, přesně, tebe jsem čekal. No tak, hochu. A to chci sebrat, OK. Vypadá, že by mě moc super ubližoval. Zatím. No to jo, ale ne všechno. Střílej. Padne na mě. Takže to je tak daleko. Tak, a pojď. Už nemám imunitu. No sakra, proč jsi tak daleko? Hedle! Pojď! No. Ty krása, dobrý. Kde seš? Jsi hlavně poblíž? Jo, hochu, máš štít, jo?
To by ti to upadlo, frajere. To nějaký horse anti-cheat. Ne, já ti to napíšu, až tady dohrajem. Nebo když mě sejmou. Pěkně zálej trhochu. A je, zase kuličky. Tak už je fuč. Takže mi to vyžerete, hoši. No. To mi problém nedělá. Tak, teďka by bylo dobrý, ať to jde, tak bych ho střílel ze zhora. Pryč. Tak, nejdřív se zbavit tohodle. Pojď, pojď. Blbý. Zastavil jsem ho. Ne. Zase mi healing. Chceš mizet? Zkazil jsi mi, bude mi to kazit útok? Díky. Tamhle jsou hápka. Nice. A než tam doběhnu. Jo, to není náročný, huchu. To je v pohodě, tohle ti pojede. To jede i na starých počítačích, neboj. Nejhorší umřít vevnitř. A. Ne. Tak, paráda. Kuličky pitomí, pojďte. Ne, škoda, zkazil jsi mi útok. Nevím, jestli má ho cenu zapalovat, ale... Dobře, teďka jsme ho dostali, to má jedno zničený, super. Jau, a já se taky dostal. Ty ten paroch, nebo co to je? Držky ti dám. Zobáčku, ptáčku. Pojď sem, já si tu kuličku nezmizne. Super. Raging. Jo, vlastně jednou jsem byl dole, jsem chtěl říci. Nečouři. Nice. Roh mu vlastně nesundáme, ale dobrý. Healing, pojď do mě, tak, mám radost, že máte radost. AMD říká, že nějaká grafika bude lepší než Intel i7 nebo něco takového. To je blbost. Říká se hloupost, spisovně.
Nice. Valamir is dead, jo? Super. Tak to se povedlo. Takže mám nový mrazící perk. 1+1. 1x1 prostě jedničku. A Fractal Hide, což je skrytý, to měl na ty noze nebo paži, když budete brát, nebo Valamir Hide, tohle je co? Nějaký kraftění to nepotřebuju. No nic moc toho nepadlo, no. A teďka mě zajímá, když už mám 50, jaký je level. To říkal Alka, on streamuje Fortnite. No jo, tak Fortnite, víš co. Alkal má AMDčko, já jsem dřív mýval AMDčko, ale v té době ty AMDčka byly lepší než Intely. No záleží na co to chceš. No je jedno, takhle, není to jedno. Já si radši pořídím Intel z toho důvodu, sice budu mít méně jader, ale budu vědět, že mě to pojede na ty jádra. A když budu mít AMDčko, tam je sice víc jader, to by člověk musel utratit 130 000 aspoň, aby se mu vyplatilo AMDčko. Protože třeba budeš chtít hrát PUBG nebo jiné hry a najednou ti vyskočí a jakože cheatuješ a tak. Tam jsou velký díry, no. Jo, proč mi tady ukazuješ otazník? Co mám ještě vykraftit? Standardní barel, to je nějaký bublí, ne? Jako to je můj názor a moje zkušenost. Takže. Já půjdu z mrzlíka nějakýho, jo, abych dostal orby. Mohl to být na 100. Na tohle potřebuji co? Na to potřebuji šokový, takže nejdřív půjdu šokovýho. Aspoň 2krát. Jo. Takže... Pane šoku. Jenom za úkol. Jaj, tenhle ten, jo. Na něj mám mít. Včera jsme ho nezvládli, jestli se nepletu. No. Radši půjdu patrol. Bych měl aspoň 10 orbů. Jasně, že chodím do práce. Teďka momentálně nemám problém s páteří, že jo. A jestli to bude ještě horší, no tak nevím, co budu dělat. Protože mě nepustí do žádné práce. A již zdraví si člověk nevybírá. Když chceš mít něco, musíš něco obětovat. Nemůžeš jít třeba doktorovi. Protože na to nezbyde čas. Hezký křídla. Toho máš. Dobrý skin. Týpek asi hraje se mnou. Takže já půjdu na šokovýho se šokovou zbraní, to je taky challenge. A doufám, že se mi to tady dorovná, jak by mělo. Proč je to buglí zase? Tak, nebo bych ho mohl mrazit. Trošku malinko, že jo. Explozivní výbuchy. Ale tam je to nerfne, to já nechci. Kataklizma. Nastavím si to takhle. Budu trochu slabší. Nevadí. Budu jak Mike, je pan, budu mít základovku a jezdit v autě, porušovat pravidla. Jo, jako v GTAčku, jo. Ve hře je to v pořádku. V realitě je to hrozný. U toho umírají lidi. A jdem na něj, na sičáka.
Děčinko, kde pak jsi? Kde můžeš být? Že tě nemůžem najít. No, jako pro začátek špatný ne, takhle, já ti to vysvětlím od sebe. Já, než jsem si vydělal na první desku, protože jsem pak ji musel vyměnit a koupit si po čase jinou, proto tenhle ten počítač, ano, do Voidu správně, je ještě dražší než ten první mě vyšel na 7000 a pak jsem začal streamovat, jenže jsem to neuměl nastavit. To je první věc, druhá věc. Jsem si vydělal na základovku, tu jsem si koupil, přišla mi. Druhá věc, pak jsem si koupil ramku, po nějaký době, ta mi taky přišla. Třetí prostě procesor, na něj jsem šetřil asi 3 měsíce, možná 4. No a za rok a kousek jsem začal streamovat, když už jsem měl všechno. Grafiku do desky jsem kupoval až dost později. Takže asi takhle. Dá se to. Jako s tím procesorem, co na něj si škudlím. Na tu i7, aby byly lepší streamy. Nebo ještě kousat. Ale já mám podmínky, vlastně musím platit různé věci, tak proto je to těžší. Ale jednou vím, že ho budu mít. Prostě si ho koupím. Nebo když mě pomůžou tady moji diváci, tak se já jim odměním taky, že jo. O dalších věcech. Nejde to koupit najednou, je to všechno drahý, prostě šetřit. Že budu s tím PC streamovat, to já nevím, co budeš mít za sestavu, že jo. Přesně. Abys mohl streamovat, tak ti stačí i3 v nejhorším a streamovat na 480, jenže to, než se musíš naučit, jak to funguje, jaký máš internet a tak dále. Ještě, že napadnul tenhle ten jako. Že asi takhle. Já jsem mu vlez na ocas. Tak pojď, dej mi hápka, kámo. Monitor taky něco stojí, pokud chceš nějaký slušnější na hraní, tak je potřeba obětovat 3000 a kus, že jo. Takže celkově tě to třeba vyjde na 20-30 tisíc, ale když si to budeš kupovat samostatně, tak budeš mít počítač v hodnotě třeba 50 tisíc, že jo? A? Za 882 jsem mu dal. Takže asi takhle, no. Ty fuč? Ta nám vypařil, volá ho Thor. Těžkej to motor, tupí. Já jsem si to tam nedal. Tak jo, jdeme na něj. Na něj, nebojíme se, vylkal něčeho. Možná, že bych ho dal sám. Tady toho určitě. Na Alze mají za 2690. No jo. Jenže to musí mít blue light, to je ochrana očí a flicker, free flicker, jinak to nemá cenu. Jako dá se sehnat, ano, to jsou ty starší monitory, sakra. Nezvedej se, já jsem tě mohl zvednout. Ano, přesně, facáka za to, že jsem ho nezvedl. Prosťák.
Kurky ode mě už nedostaneš na chladačky, je ti to jasný? Pojď, ať se doboostujem. Dobře jsem mu dal. On se vždycky zvedne a to není v rage, to je co děláš, hochu. To je chyba. Poslední možnost si musíš nechat. Potřebuji tohle naboostovat, pak bude dostávat hodně. Tak pojď, honem. Teďka jsi mi to zase zkazil. Hele, nechám tady po mně, já ti nic nedám. Chceš? Fajn. Ty bogo. Mě tady zastřelil, pojďte mě zvednout. Zabil u kamene. Pomačkal mě jak okurky v létě. Proč to dělá? Já nevím, asi chce do vlády. Dobře mu tam někdo naložil tou sekirou. Nice. Tady jsou nějaký ještě modrý orby, ne? Až tlučou dokonce, ocas nemáme. Ach jo. Nikdo nešel po ocásku. To je špatně. Takže mám 10 orbů, super. Můžu si vylepšit zbraň. Šokovku. A nebo půjdu ještě dvakrát a pak to teprve najednou vylepším. Co je lepší vážení? Vylepšit to najednou? A nebo postupně? Zase můžu být teďka o něco větší damage, no. A dozvím se. Já teda vylepším a půjdu dvakrát ještě toho šokovýho. Teďka si ho zkusím dát sám. Vypadá, že by byl tak jako otěrnej do těrnej. Speak to English, ano. Pojď, upgrade. Takže budu mít 70 na neutral, 83 na neutral. Taky blue filter. To je záření vlastně modrého světla, který je nebezpečný pro oči, a flicker filter, free flicker, to je blikání monitoru. To máš i na mobilu. Tak ještě můžu jednou, super. Ještě jednou, paráda. Teďka už to stojí 6. Tohle nemám. Heroic Patrol, Behom. Jo, tak to dostanu od Behoma. No a uvidím, kolik budu dávat teďka damage. Na Teru bych měl dávat skoro 200, na Strong, tak což jsou ty blesky, tak 76 v základu. Což je pěkný už. Kat? Upgradeování barelu, no tak mi tam naskáká ještě něco, nebo tam musím vlízt? Oni to mají občas trochu bugly. Zatím. To se nechtěl. 400. Lol, doufám, že to bude 400. Tak paní Patrolo. Potřebujeme pána šokového. Jenže tam může skočit jakýkoliv. Dobře, říkal jsem, že to půjdu private. A mi tam skočí ten hopsálek a bude. Jako můžu vřele doporučit, pokud tam jsou oba tyhle filtry. A aspoň tak 24, 22 minimálně, abys mohl hrát. A od Banku jsou takový slušnější, no. Nebo Acer ještě. Jenže u Aceru si dej pozor, abys tam měl třeba repráčky. Pokud chceš to s repráčkama, nebo budeš mít stolní repráky, tak nepotřebuješ mít u mikrofonu, teda u monitoru. Tak co pak tam spadne? Ten tyky 2 špalíky nevyletěl von z elektriky. Nenatloukl si boss ani nos, OK. Jo, o tomhle jsem právě mluvil. Ajaj. To je trošku složitější.
Takže já to přehodím, ať se to dorovná. Tak. Super. Ještě jedno, mám 400. Stačí, aby z toho padly nějaký tyhle šokový ora. Ale to nedostanu, pokud já to neudělám, že jo. Držte mi palečky, ať to udělám. Budu mít hype na level tady.
Vůbec to nevadí, kolik ti je let. Promiň, já jsem měl tady nějaké řešení. Takže jsem ho nedal. Nevadí. Já stejně dám si čáka. Jedno, kolik ti je let. Záleží, jak se budeš chovat. Můj kanál není jako, jo, mám stanovený, že tady musí být, hele, není ti 30, tak vypadni. Ne, nic takového. Jde o to, abyste se slušně chovali a jinak se s vámi nebavím. Tak. Takže já ho půjdu ještě jednou. Ale tentokrát nepůjdu private. Nebo bych mohl jít... What? Tebe nedostanu moc orbu, no. Jsi otravnej. Dobře, tak si dáme 7. Zkusím to ještě jednou privát. A vezmu si na to brnění. Obleček. Šok. 95. Jo, tady, ha. Tak to jo. Lol. To vypadá hrozně. Teply. Pojď, já chci barvičky. Tak. A občas zapomenu zapnout mikrofon, tak jako si to všimnu až na chatu. Zase jsou googlí, jo. Já už se to srovnalo. Pozor, nějaký perk bych tady mohl mít dobrý. Nemám. Hunter Children Opens Hit. Conduit tady. To hodí. Healování. A jinak to necháme. To jsou oči dáme modrý. Tak. Bude rychle přehodit, kde je šokovka. Tady. Tak. Na Vigora to nepotřebuju. 55, není tady něco, nemám, další perky nejsou. No. Já bych si měl vzít. Instant 900 zmražený. Dobrá, zkusím to s tímhletím. A koukám, že tohleto se mi nepřehodilo, protože jsem to nestihl. Opět budu horší, ale nevá. Na armoru. Jojoj. Pěkný boty, to jsou Kanady nebo gumáky, kámo. Takže si tady Fenixův opal vylutím. Jsem jediný, který se kouká na tvůj stream, to nevadí. Ty mě podporuješ taky. Moc děkuju. A už je blízko. Takže bude tady někde. Je to těžší ho udělat se zbraněma, protože jsou vony elektrické. Si dává šoky. A já mám šokovou zbraň. Takže takhle, no.
A kde pak si zaprděl? Tady. Jo. Super. Čau kámo. Mám tě pozdravovat od mámy. Začneme ho hezky z leška. Aby nebyl naštvaný. Kácíš mi tu stromy. Ale já nejdu na dřevo. Máš srandu, ne? Co bude to? Tam zdrháš. Joj. Oni mají mě rádi. Hele, healuj. Pak nějak si napálil za šprajt se tam, jo? Tak pojď se napíchnout, no. To si děláš srandu. Ještě chybí kousek. Za 600. Jej, už to nastakuj. To prčit, to není pravda. To jste neviděli, dvojitýho facáka. Healuj. On už začíná rageovat. Já nemám nic na healing. Aj. Zdor Smarty, vítej u mě, doufám, že se budeš bavit, samozřejmě dneska to není jediný stream. Co mě chceš usmažit? Dobře jsem ho dal. Ale on taky. No pojď, teď bouchnou ty bomby. Milé, vozíka je teďka velká nasraná ještěrka. Jo, jasně. Naštvaná je dost, no. Já už nemám ani staminu. Potřebuji se dohýlovat. Teďka se vrátí, že? Díky za podporu. Nebudeš? Tak jo. Pojď, napichni se, no, buď tak hodnej od ty dobroty. Potřebuje ocas a orby. A ne, on mě nechce nechat. Pojď sem ke mně, pojď, buď tak hodnej od ty dobroty. Dobře, hodnej kluk, nebo ženská, já nevím, jestli to má, asi to má ocas, tak to bude kluk. Chudák, pojď. Do prčic, takže za 100. To spodělala. Jo, to je ještě ryba. Už je fuč. Lol, takže já půjdu nahoru. Dobrý, zvládnul jsem to.
A to si zatlouží potlesk. Jak to dneska mluvíš? To maminka mi nikdy neříkala, že se říká zaslouží. Ona vždycky říkala, že tatínek to zatlouží. Asi nechtěla, aha. Takže asi nechtěla. OK, abych byl sprostej, tak koukej. Že všichni přišli, tak vás znova opětovně vítám u mě. Doufám, že tady budete. Jsem moc rád, že mě tím podpoříte. To si! Musím kutálet. Streamlabs je hodný, že tady píše takové věci. Jo. Streamlabs s ním jsem měl takový menší rozepře. On banoval lidi jenom za to, že prostě napsali. Tak jsem si ho vzal do ústraní. Dali jsme si pár vpacek. OK. A už je hodnej. Tak hele. A proč to nejde? Ještě to nemám full? Třeba by se mi to už nabilo, ty. Tak to už odpál. Oh. Ne, vážně? To je zmeťoura. No pojď. Čekám na tebe doma. Schovám za strom. Jakoby. Bys mohl jako lehnout. Já když střílím a ona přebíjí, no tak já nemůžu prostě se zvednout. To já jakože zakutálet, udělat kotoul. Tohle fakt podruhý. Začíná mě vytáčet, asi ho půjdu palicej. Abych dostal ty orby. Rošana. Dobře, mám jeden fraktal, ale to není moc. Tak 12krát bych ho měl, ne, kecám ještě víckrát. Já na něj mám udělat 2 miliony damage. Bože můj. A tady 250 000. Bože, cože? Oj. No nic, vezmeme si podporu náhodnou, doufám, že budu aspoň trochu hrát, a ne jako včera nebo kdy. Jak potomhle vás čeká Adventures? Ježiš, jak Enkodia. Abych to měl teďka dneska zvládnout. Já jsem akorát trošku něco přehlíd. Takže ten Číňan, co je v té restauraci, tak má syna a ten syn je na ty autobusové zastávce a my potřebujeme ten VR set. A chodil jsem tak jakoby dobře, jenže tam byl problém v tom, že jsem vždycky něco udělal trošku jinak. A pak jak je tam ta babička, tak tam ten, co to je, automat nebo co, tak tam je transformátor, nebo tak nějak se to nejmenuje, teďka si nespomenu, nějak si to nevybavím, tak. Good to see you. OK, nebudem to zdržovat. Takový, tyhle tohodle neuděláme asi. Ty kráso, já ho potřebuji ještě 2krát minimálně. Máme Drexe. Tenhle je obyčejný, toho bych mi dal, ale z toho dostanu 2 orby. A to nic moc. Jak bylo? Co, Martin? Někde u vody? A dneska je pod mrakem. Ano, je pod sluncem. Znám Gimple. Na vejšku. Jo. Vejšku teda to jsem neviděl, ale Gimple zná každý. Si tak.
Takže já tady mám 2 hodiny a něco. Lidi, tohle bude asi nejspíš poslední a já se pak přichystám na tu Encodiu. Abych vlastně to mohl, dejme tomu dneska dostreamovat, ale nevěřím v to. Nevadí, pohnu se tam určitě a když tak ten stream bude jak půl hodiny, jo. A pak bude to překvápko. Takže vypadáš jako kdyby ti uřízli hlavu a nacpali, nebo ti zbouchali kladivem. A beru si na to palici prostě. Už je to zase googlí. Hele, teďka 406. Tak tohle je zatím nejsilnější, co tady mám, jo. Neřeknu, bude to stream, prostě. Tak by to nebylo překvapení. Takže řekni, já mám Pangara, no jo. Když si nechal Košína, tak je to možná lepší. Teda. To je šokovej, já chci něco na šokovej. A tak rychlejší útoky. Oh. Dobře, vezmu si tohle, to je zatím nejlepší. Sice je to na teru, ale to nevá. Šoky. Tak. Už jsem potřeboval naspat nějaký větší perky, ale nemám. Vždycky je obsazený. Tady můžu. A takhle jsme na něj na prd. Rychlejší. Dobře. 6 kulek. A já bych fakt potřeboval perky, jo. Doufám, že se tam uložilo. Vítejte v noci. Dneska podáváme mrtvý, kostěný, polívkový, servírovací náčiní. Co to máš? Má si na toho Vengara. Jo, Košína. OK. No to taky počkám si, no. Tak. Jdu na druhou stranu, ty ne? Tím, že by tam mohl být. Nějaká rajčetová polévka už došla, jo. No vidíš, já měl pravdu. Tak to si tady vyberu ještě ty orečka. Žádnej spěch ani kvap. Všechno se má dělat vícekrát. Čau kámo. Jen tu zpátky, máš radost. Je, to nejseš ty, aha, tak promiň. Pokusím jít po ocase, ale nevím. Pojď to tam. A už jsi mě všiml, že jsem tady, no to je fajn. Hodnej kluk. Jak si myslím, tady snad na ty, že hraje méně slyšet, počkat. Kdyby náhodou, tak mě napište, že to trošku řve a vy mě méně slyšíte, já to malinko přidám. Samozřejmě rozdíl je v noci, že? Je pěkně za 400, to chci taky do háje. Do velkýho. Hele, víš, že sáňky nejsou v létě, jo?
Jo, dostal ode mě, super. Hej, dohyluj to. Tak mu dám pořádně. Ať. Škoda, že se otočil jako. Do hlavy mu měřte. Už si směrším. Já od něj nemůžu, já jsem tu buglej. Nemá rád, když ho střílej do ocasu, protože není u doktora. Jsem uvnitř. Už jsem venku. Jak kde seš? Že to už je fuč? Dobře on. Koukám, nikdo to nechce, jak já si tam běhnu. Ale to je moje voda, jo. Sice je špinavá, ale je moje, chápeš? Minule jsem si v ní vypadal ponožky. Teďka jsou krásně čistý. Místo modrý, tak jsou černý. Jo, když lootujete kytky a všecko možný, tak nebojte se, že byste o to přišli, jo. Trošku zmátnem publikum. Dudlíku. A chvilku budu muset jít trénovat pravopis, to je dobře. To ti schvaluju. Hlavně v klidu, na nečisto na papír a pak na sešit. A pěkně do řádku. Držím ti palce. Nudík. A on je tady. To jsem ho nemohl najít. No a jestli chceš, jak to dopadlo? Jasně, tak do šutru ne. Já mám výhodu. Ty vole, takovýho facenek, jsi mi ho dát packu. Chudák jak si jel. Hoříš, kámo, hoříš. Ale to nevadí. Jednou uhasneš. To je krásné. Co já na to chci? Jo, od košina je to snad nejlepší lampa, když to máte nabinděný. Ty trošku. Hele, ani to neskoušej, buď tak dobrý, jo. Dobře, někdo sundal. Super. Ochu, klameš mě, já potřebuju ten ocásek, víš to, co to je tady. Jo. Onem. Může tady být něco, co potřebuji sebrat. Tak do třetice všeho dobrýho. Takže vážení, já bych řekl, že to jsou skoro 3 hodiny celkem s tím přerušením. Pokud možno, tak si vyrobím ještě vylepšení. Na tu šokovku, kolik jsem dostal orbu. Nic. Ach jo. Tak nevyrobím, ale nevadí. Že bych měl jít na desítkový na šokovku, na šokovýho tady toho Fojtajba. 2krát, abych splnil challenge.
tak bych ho ještě šel 2krát a pak to ukončím. Ale nepůjdu ho tam. Tak. Protože bych se bál. Protože bych se bál, že tam bude zas tma a že bych ho nenašel. Ach jo. Víte, proto ho nepůjdu sám v žádném případě. Ne. Vážení, kdyby to byly volby, tak sám k volbám nepůjdu. Díky, že mě podporujete. Teďka jsem z toho měl až lek. Nebo lák? Asi lák na autě. No jo, to mi nic nedá, že? A už jsi tady zase? OK. A kolik co mi chybí? Ještě potřebuji 2 orby. To získám za chvíli, takže budu mít nějakých plus 11 přes 120. Shock orb. Potřebuješ 2. Plus 10. No, to je asi 126. Nebudem to zdržovat. Takže tady mě to prdí docela. Asi můžu vylepšit tu helmu, ale to není potřeba zatím. Jako tam je modification, ale vůbec to tak nevypadá. Takže to tam, jo. Tak udělat čokovou. Barvičky. Ne. Tady. Tak, abych si to rozlišil. Našel. Super. A to teda tam jakože je, jo, ale tak nějak matný to je. Tak padá šok. Já mám ještě tolik, abych mohl jít sám, protože on je nevyspytatelný. Pak jít na klupeči. No a na závěr už asi mluvit nebudu. Já si pustím nějakou music, tak doufám, že vám to vadit nebude. A pokud vám to lehce bude vadit, tak se velice omlouvám. Máme tam něco na relax. Já poslech. A to bude... Jo, už to našli. Nic nemá. Bass house, room a bass, tajemno, tam poběží možná. Dubstep pode mě, elektro a future bass. Hip-hop melody. Takže jo. Já se s váma prozatím pro tento stream loučím, nebojte, neodcházejte, kdybyste náhodou něco napsali, tak vám ještě odpovím. Ale budu prostě hrát a poslouchat hudbu. A díky moc.
speak. It's no time for equivocation. Remain alert, Slayer.
Tak jo, vážení, já se s váma pro dnešek z Dauntless vlastně loučím. Mám 15 šokových orbů. Tím pádem si můžu ještě vylepšit, tam zběhnu. A to je pro dnešní stream všechno. Greetings from Ostia. On with the hunt. Takže zduř. A přijďte příště. Můžu se na vás těšit.